Ještě jedno téma, týká se Ladislava Krejčího. Spartianský kapitán podle španělských médií odejde v létě do Betisu Sevilla za 8 milionů euro. Jeho manažer nebo agent to vyvrací, že to ještě není upečeno. Ale je to, vnímáš jako fanoušek, že to je ta správná destinace, správná liga pro Krejčího, že by měl jít do Španělska? Každá cesta českého fotbalisty do světa, v podstatě do jakýhokoliv, který má nějakou prestiž, a španělská liga, aspoň z toho amatérského pohledu mýho, má zvuk a má renomé, zahraje si s klubama, jako je Barcelona, tak to je samozřejmě podle mě úplně skvělá zpráva, jak pro český fotbal, tak pro jeho osobně, ale samozřejmě nedokážu zhodnotit, jak velká ztráta to bude pro Spartu. To možná dokáže zhodnotit Manu. Právě. Tak Hansko taky odešel. Hansko? Já fandím Fiorentinu, takže to znám, moji nejlepší radši vždycky odešli. Ale no, uvidíme, co ukozlí pak Sparta za to. No, jako nějaký rok už byl i kapitán, věřím, že může chtít i změnu. Každopádně, Vláďo, není to spíš hráč pro anglickou ligu než pro španělskou například? No, já si myslím, že ta španělská liga by mu mohla sedět. Jo. Já myslím, že jo. On jako fotbalově si dovolí, někdy samozřejmě někdy až moc, ale to není na škodu. Ta liga má kvalitu velkou, takže já si myslím, že by to bylo pro něj dobrý. A Sparta ho nahradí, každý hráč se nahradí vždycky, to vůbec není problém jako nahradit. Všichni jsme odcházeli, všichni jsme odešli, Berger, Poborský, Nedvěd. Všichni ne. Já jsem třeba odešel a Slavě se to nevšimla. Život je... Takhle, ono je to hrozný, ale je to pravda. Vůbec není, nebude problém pro Spartu. Už i letos hráli některé zápasy bez něj a zvládli úplně v pohodě, takže já si myslím, že každý je nahraditelný úplně v klidu. Mají tam mladýho Vidíka, který vlastně nehraje nikdy pravidelně, teď bude hrát pravidelně, vykupe si jim zase Vidík, najednou vyroste, takže vůbec to není problém. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.